Čau čau, zdravím všechny Minecraftiáky a vítám vás u 5. dílu Survival Islandu. A já jsem myslel, že budu hrát chvilku za kamerou, ale to jsem neměl dělat. Byl tady zombík a tady byl teda a já jsem ho zabil a vypadla mě mrkev. Takže kdybych nebyl blbý, jak jsem to mohl mít natočený, no ale nedá se nic dělat. Prasátko nám tu furt lítá, zabil jsem jednoho Endermana, druhý mě zdrhl. A tady jsem si ještě rozsázel takhle ty sugarcany. Dal jsem je sem. 10 jich bylo, myslím. A co my bychom si dneska udělali, tak jsem přemýšlel, že bychom si udělali nějakou tu trapku na skeletony. Ale ještě se pokusím najít hlínu. Nech mě. Nechci umřít. A, umřel jsem. No tak nic, tak umřeme a vrátíme se zpátky pro věci. Já si udělám ještě meč jeden. Radši pro jistotu. Tak. A jdem na ně, na neřáda jednoho. Ať to tam mám svícený pořádně, tak kde se spavnul? Kde seš tady? Kde má věci to ještě? Tak. Najdeme nějakou hlínu teda. Pokusíme se najít. Tady to takhle zastavíme. Wow. Co nechtěl. Z toho ještě vykopem nějaký kobl. A jo, tady je hlína. Dobrý. A na co mám tu hlínu, to mám ještě na ty krávy. A svedeme si tam nějakou trávu, aby nám tam začala růst. Tak. Tak to by mohlo stačit, kolik toho máme, jo? Skoro tak. Zpátky. Jak to zaděláme? Takhle. My jsme se tam pak mohli dostat. Ještě tady si odkopnu. Tak. A dáme to sem. Zaděláme tu díru. Jsme měli. Tady se nám nic nespavní, to je dobrý. Tak, jdem zpátky. Au. Ale, tudy. Tak. Si nějak nedočítá čonky, jak to blbne. Tak, vezmeme si to a zasadíme si asi mrké. Dobrý, tak to nám vystačilo, ještě nám zbylo. A jo, slupičky se nám tady spavnuly. No další, to spomněl se jenom slepice, ale bych chtěl ovce. Ať tady máme všechno. No nic. Tak teď si to nějak sberem. Jak to uděláme? Ob dva bloky, takže sem dáme a tam bysme takhle nějak, to by mohlo vyjít. By mohlo, uvidíme, jestli se to chytne tady na tom bloku, tak pak už by to mohlo jít. Tak a tady to mi tady překáží docela, jako i.
Máme sem, tyjo, tak to stojí, zaděláme. A vodu si vemem. A někam si dáme. Tyjo, kam? Kam to dát? Třeba sem. No, třeba. Tak, a kam dát tu vodu? To je to asi nebude z písku. Písek uděláme. Tak, nalijeme sem vodu. Teď to zaděláme a vezmeme si tuhle. Tak. No už tam to nezbylo. A co sem dáme? Asi nic, koukneme se, co tady máme, jestli jo. Tak aspoň sem. A uděláme si z toho asi nějaký ten hezký. Ale takhle. Jo. Tak to by šlo. Jen tak, aby se neřeklo. Si můžeme uklidit. Vajíčko. Vyprdneme tam. Šipy taky. Tak. Srovnáme si to. To můžeme taky uklidit. To je dobrý. Tak. Já sorry, to jsem nechtěl. Ach jo. Au. A ovci žádnou nevidím, tamhle akorát prase. Slepice. Já bych je mohl nechat tady takhle volně pobíhat, co? Protože oni by neměli nikam uplavat. No, radši necháme takhle v ohradě. Ale. Slepice. To by tady nechce, tak co? Furt tam tráva není, to je blbý. Jestli to je blbě udělané, no uvidíme. Teďka začneme, co budeme dělat. Tak, pírko. Jo. Tak už začínáme mít, takže se asi vyspíme. A asi budeme začít dělat tu skeleton farmu. A já si udělám ještě jeden krumpáč. Protože to dávám takhle zvlášť, to nechápu. A už nám dochází železo, tyjo. Takže budeme muset zase jít natěžit nějaký. Snad se nic. No, asi udělám ještě radši kyblík jeden. A uděláme si tam nekonečný zdroj vody. Už jdem pro vodu. Jo. A to bych mohl ještě, to jo, mám hlad. Toho máme dost tu rozdíl, takže si uděláme chleba a najíme se. Tak. To je nám to spadlo. Semínka se vemem. A zasadíme to. To bychom měli, můžeme ještě rozmnožit slepice, když už máme ty semínka. A co to tráva? Jo, dobrý, super, takže to funguje. Čau slepice. Ty. Takže to na vás nejde, potvory. No.
Semínka jíte, ne? Už jsem prdnece. Zase přežraný. Uděláme si chleba. Tam to dáme zpátky. A nejíme se. A jdeme na to. Pak budeme potřebovat asi sklo, nejspíš, aby jsme je viděli a jo, a já jsem si to chtěl ještě vyměřit, tak to je vlastně hluboko, jestli ten spamner bude aktivní, když budeme my nahoře. Protože jestli ne, tak to by bylo docela blbý. A teď kde je tady? Takže to máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jo. To je 12, 13, 14. Jo, super, tak budou aktivní oba dva, nebo měly by být. To je super, tak to jestli to můžeme vykopat. Tak skočíme dolů. Dobrý. A vykopeme to. Tak. S tím udělám nějaký ten obyčejný a v příštím díle bychom to asi dodělali. Se za kamerou vypálím několik toho, to jsem mohl vypálit už teďka, no to je jedno. A teďka ty torčky. To je nějaký pozasínám, snad se nám tu nespavnou. A dáme takhle sem. Tak. To bude práce. To máme 1, 2, to by mělo být 4. 3, 4, 1, 2, 3, 4. Těch by se mohlo spawnovat hodně. 1, 2, 3, 4. A 1, 2, 3, 4. Tak, takhle se to vykope. A nevím, jak to mám dělat do vejšky, jestli takhle stačí. Děláme to asi celý. To je mají co nejvíc místa. Tak, meč mám připravený, když by se mi tady spavnuli, tak bych je mohl zabít. To asi slyším zombíka někde. To se mně to zdá. A jo, slyším. Jsi tam? Já se nevidím. Nechrč. Tady to bude trvat díl. Teďka se musím ještě rozmyslet, kam to vést. Když se kouknu na minimapu, tak kdybych to měl tudy, tak to ne, to by bylo někde u krav. A tady tudy to by šlo, bylo někde u stromů. Bych to měl takhle, to by mě zasahovalo do té plošinky a takhle to by mě zasahovalo na stromy. Takže toto asi tudy. To je takhle, pak budu se splachovat. A pak udělám ten výtah a pak mě budu parat. Takže to vykopeme. Jo, tady nějaká ta. To musíme zadělat. To není dobrý. Tak. Tady už to teda asi je. Jo. Tohle to je nuda, tyjo. Strašná nuda. To pak asi dodělám za kamerou a připravím si to všechno, aby to pak už bylo takový rychlejší.
kusy, to musí být jako velký. Ach jo. Radši to uděláme takhle, naš nahoru to vykopem, aby měli co největší prostor, aby se nám jich nespavnovalo míň. Tak, svítíme. Ještě sem. A ještě tady. Pavoukama nevím, jestli budu dělat nějakou trapku, tu jsem ještě neskoušel, nebo zkoušel, ale byly to takový divný trapky, takový na nic. A na ty skeletony jsem už zkoušel, a ona je docela jednoduchá, nebo je jednoduchá. Takže proto ji dělám. Teďka kde zatočit, jo, dobrý. A došel nám krumpláč. No, tak se jdem vrátit. Vrátíme se tudy. Tady. Tudy tady. Ještě si asi udělám dva rači. To mě tady už štve, tyjo. To zadělám, ať se tady nezabiju. Bych taky mohl zadělat. Sluníčko nám zapadá, takže se možná půjdeme vyspat a asi to ukončím a budu pokračovat v šestém díle. Raz, dva, tři, jsme měli, čtyři, tak. Tak, máme dva krumpáče, tady to bychom si mohli skovat, no, já jsem to dál nebudem. Dáme to sem, ale pak nám asi nic jiného nezbyde. Tak. Spat se ještě nemůžem. Tak to jdeme dokopnout. Tak si tam udělám ještě to koryto, aby mě to, je to splachovalo a... Kde to? První čas budeme mít za sebou a ve druhé budeme pokračovat v dalším díle asi. Já jsem si tě lekl, vole. No jo, máte tady prostor, co? No to mě nedělejte. Když takhle zjeví přede mnou, to jo, jak já nevím co. A jsem to říkal, že tudy, takže... Takže to jsme měli a... Tady to ještě vykopáme. Jeden, dva, tři, čtyři. A to jsou myslím tři bloky. A tady by je to už mohlo vytahovat nahoru. Zkoušíme. Jo. Tady si uděláme ještě ten nekonečný zdroj. Zadělat, takhle nám to stačí. A příště budeme pokračovat. Ještě jdu nahoru. Tak jo, já už bych to ukončil, tak doufám, že i tenhle díl se vám líbil. A nezapomeňte dát komentáře, lajky, třeba i odběry. A já za to budu rád a uvidíme se u dalšího dílu. No tak nic. Ach jo, já jsem to zapomněl zadělat tu díru. No nic, tak uvidíme se u dalšího dílu a mějte se, čau čau.